OK, pojďme si něco ujasnit. Za celý měsíc mi nepřišel ani jeden dick pic. Naposledy od uživatele... Wolf. Jak příhodné. A vsadím se, že ani nebyl ženatý. Basically se ze mě stal heterák. A protože máme halloweenský díl, dušičkový, pokud jste prudérní, první ze dvou, rozhodl jsem se svou novou identitu přijmout a pro tenhle díl se stát heterodlakem. Kozy, cecky, balóny, nečum na mou mladou ty hovadu, jinak ti dám přes držku ty to jedna. První strašidelný film se do kin vrací po moc letech. Čelisti z roku 1975. Já mám pocit, že se opili. Čelisti jsou o žraloku antikapitalistovi, který připlave ke krásným písečným plážím ostrova Amity, kde se rozhodne přerušit výdělečnou činnost mnoha skvělým pracujícím Američanům. Ne, to není vtip. Čelisti byli mimo jiné oblíbený film Fidela Castra, který dílo vnímal přesně tak, jak jsem vám ho podal. Jako kritiku konzumerismu a kapitalismu. Většina amíků ale film vnímala spíše jako metaforu na přírodní katastrofy nebo na imigraci. A jak říká Slavoj Žižek, everybody is right, because the movie it's about everything. Čelisti jsou díky tomu film pro všechny. Ale asi se, pokud jste mladší divák, ptáte, je ten biják pořád strašidelný? Well... Přijde mi, že vždycky, když se o čelistech mluví, tak je to jakože super děsivý film. Nebyl. Prostě jednou jsem se lekla a tam veškerý to napětí skončilo. Koukala jsem na to ve vlaku a zvládla jsem to. Počas filmu som mala veľmi nepríjemný, veľmi intenzívny pocit takého napätia, stresu a veľa scén ma tam vydesilo natoľko, že som kričala pred ostatnými ľuďmi, takže určite čelisti vedia vydesiť každého. Do českých kin poprvé dorazil i bollywoodský film Brahmastra, část první, Shiva. Svíčka zasla. Brahmastra je o týpkovi, který je basically Elsa z Ledového království, akorát místo sněhu ovládá oheň. Dokonce má i vlastní Let It Go píseň. Jmenuje se Deva Deva a je to banger jak svině, jak by řekli mladí. No a tenhle týpek se jednou zaplete do tisíciletí starého sporu mezi nadpozemskými bytostmi, které nápadně připomínají X-meny. Načež ještě během toho všeho objeví lásku, která mu dá sílu, tu pravou sílu, porazit zlo a zachránit vesmír. Tenhle indický film je zajímavý hlavně po vizuální stránce. Po stránce děje se tu totiž nic moc nestane. Protože hlavní fokus je fakt jenom na jednoduchý střet mezi dobrem a zlem. Kdy hrdina do kolečka opakuje, že pokud má v sobě člověk světlo, temnota nikdy nemůže zvítězit. Sure, not original, ale pro tenhle film dostačující. Obzvlášť, když přihlédneme k nádhernému set designu, který nám tenhle motiv prodává neustálým vsazováním různých světýlek do záběru. Brahmastra není bezchybný film. Hlavní hrdina svou lásku basically vystolkuje a donutí k randění, což není dobře a jak mě
upozornila moje nová indická kamarádka filmařka Mitila, jde o častý problém, který tyhle velkofilmy provází. A nejhorší na tom je, že mladí kluci přebírají tyhle vzorce chování a aplikují je na reálné vztahy. Kámo, seš heterodlak, ne sprostodlak. By the way, tady mi teče slza, slzí mi oči, nevím, jestli je to z make-upu, ze svíček, nebo nevím z čeho. 3000 let touhy vypráví příběh Alíteji, která v jednom zapadlém betešnictví najde lahvičku s uvězněným džinem, ne tím pitím, který krom nabídky 3 přání začne vyprávět romantický příběh, který se rozpíná přes milénia. Příběh o touze a lásce. George Miller je filmař, který nám jednou rukou nakládá pecky, jako je Šílený Max, a druhou nám předhazuje roztomilé pohádky jako Happy Feet nebo Babe 2, Řízeček ve městě. A se fakt nedá. Tak se to nedá. Už jste viděli vlkodlaka, co brečí? Tím vidíte, že nejsem pravý vlkodlak, protože psi se nedokážou potit. 3000 let touhy bych popsal jako kombinaci extravagance, kterou nabízí Šílený Max, a pohádkovosti, kterou nabízí jeho filmy pro děti. Na tomhle projektu je vidět, že jde o srdcovku. Miller jako většina filmařů touží vyprávět příběhy. A tento příběh o příbězích je milostným dopisem všem snílkům a ničím neohrazené fantazii. Ano, tu poslední větu jsem ukradl z Nekonečného příběhu. Ona ta touha v názvu není jenom o romantické touze. Jde i o touhu vyprávět příběhy. O touhu mít tyto příběhy s kým sdílet a o osamělosti, kterou můžeme pocítit při poslechu cizích fantastických dobrodružství, které my nikdy nezažijeme. Tahle novinka, která k nám jde do kin příští měsíc a já ji viděl už před pár měsíci v rámci Šarů varů, bude lidi rozdělovat. Ale pokud přistoupíte na Millerovu hru, tedy že vám obrovský nahý Idris Elba vypráví pohádky o tom, jak jsou příběhy pro člověka důležité a nic víc navíc, budete spokojení. Druhým strašidláckým filmem tohoto měsíce je snímek To nic, drahá, o ne až tak subtilně pojmenované hrdince Alice, která se ocitá v říši divů 50. let, kde je cosi zhnilého. Podívejte, mám rád drama jako každý druhý gay, i když jsem teďka heterodlak. A kolem tohohle dílu ho bylo hafo. Chápete? Hafo? Jakože jsem pes? Nakonec je ale stejně důležitý výsledný dílo. A je mou povinností oznámit, dámy a pánové a non-binary diváci, že vlastně nevím, co si mám myslet. Olivia Wilde totiž v podstatě vzala Stepfordské paničky a natočila remake. Nepřiznaný samozřejmě. A já opravdu nechápu proč. Napadají mě dva důvody. Buď tvůrci nezískali práva ke knize, anebo je to ta horší možnost, a to jest, že se Olivia Wilde chtěla pochlubit cizím peřím. Přitom Stepfordské paničky je předloha, která je napsaná mužem, která se navíc k mužům vyjadřuje velmi, velmi kriticky. To nic, drahá, má víceméně čistě ženský tvůrčí tým. A pohled na tuhle látku z jejich perspektivy není vůbec, ale vůbec špatný nápad. Režisérka má talent a například scéna u večeře je naprosto geniální. Proto mě tolik mrzí, že opisuje. Navíc s přídavkem ještě jednoho filmu, ale to vám nesmím říct z jakýho, protože by to byl spoiler jako kráva. Ale věřte mi, že když tohle uvidíte, tak budete vědět, který film mám na mysli. Když odhlédneme od téhle problematiky, můžeme se bavit o tom, že snímek více či méně zobrazuje pohled na toxické vztahy, incelství a touhu odpoutat se od patriarchálního nastavení společnosti. Což jsou všechno super témata. Bohužel se rozpadají v závěrečném 3. aktu, který mi přišel uspěchaný a trestuhodně neuzavřený. Ale jak už jsme si řekli v minulých dílech, umění je subjektivní. Silně doporučuji vytvořit si vlastní názor. Třeba jako tady Ali. Jordan for Darling byl super film, protože tam byla Florence Pugh. Hodně Florence Pugh. A byla nahá na stole.
Než se vydáme do světa streamovacích platform, dovolte mi doporučení několika projektů z letošního Serial Killeru. Festivalu seriálů, kterého jsem se mohl jako tvůrce účastnit a poznat spoustu skvělých lidí. Mimo jiné i Kevina Jansensna. A wow, holky. Takhle se mi dlouho nožičky neklepaly. Já vím, jsem heterodlák. Nova představila svou minisérii Král Šumavy, která bude mít příští rok, aspoň teda myslím, že příští rok, premiéru na Voju, což je pro české streamovací platformy celkem výhra, protože svou kvalitou dokazuje potenciál těchto platform pro mnoho tvůrců do budoucna. Tuhle věc produkoval jistý pan Reitler a pane Reitlere, jsem na telefonu, takže mi klidně zavolejte, Robert Poupátko, domluvíme se, na čemkoliv budete chtít, udělám všechno. Všechno. Krom sexu. Další věc je seriál 5 let, který měl nedávno premiéru na iVysílání, který citlivě vypráví příběh oběti a pachatele sexuálního násilí. Scénáristka a moje kamarádka Sára je talentovaná, skvělá osoba, která do tohohle projektu vložila nemalý kus sil. A seriál je důležitým milníkem na poli toho, jaké příběhy jsou nám dovoleny v Čechách vyprávět. A musím uznat, že i novinka Dobré ráno Brno byla hodně fajn. Plus Ondra Kokorský je... talentovaný. Přeju šťastné svátky, já přeju šťastné svátky, já přeju šťastné svátky a šťastný nový rok. No to je trošku brzo. Další peckou byly polské Sestry času. Hra o všechno. Půlhodinový sitcom o prokleté pinballové mašině. Tvůrci Mauricej Chelminsky, doufám, že jsem to jméno vyslovil správně, a Robert Lubera předvádí komediální zlato a upřímně doufám, že se tenhle jejich pilot podaří přetavit v celý seriál. No a nakonec tu je ještě Sexfluencing Matuše Krajňáka. O queer týpkovi, který se přes své sexuální eskapády učí lekce o lidskosti. Nejenže tenhle webseriál skvěle vypadá, je dobře napsaný a dobře zahraný, ale navíc přidává ještě silnou dávku poselství, která má na srdci více než třeba poslední série Sex Education. No a abych se pochválil i já sám. Společně s Alicí Sigmund Herákovou, skvělou producentkou, jsme šli prezentovat náš společný projekt Mezi světy. A byl to vcelku úspěch, takže stay tuned a v budoucnu se dozvíte víc. Tak a jdeme si zabruslit na Netflix. Monstrum, příběh Jeffreyho Dahmera, je seriál o vrahovi, který mezi lety 1978 a 1991 zabil 17 mladých mužů a chlapců, přičemž některé z nich i poté konzumoval. Začnu tím, že si naprosto uvědomuji filmařské kvality, které Dahmer má. Trailery vypadaly skvěle a dílo mě lákalo, protože slibovalo v podstatě pohled na tenhle děsivý případ z pohledu Dahmerovy sousedky. A ono to tak možná i je, ale já se přiznám, že jsem dokoukal 3 díly sotva 3 díly. Hlavním důvodem je fakt, že to, na co nás tvůrci nutí se koukat, je naprosto zvrácené. A tohle je ta část, kde to nemyslím v dobrém slova smyslu. Upřímně teďka asi pro hodně lidí řeknu kacířskou myšlenku, tahle věc nikdy neměla vzniknout. Oběti, které vidíme, byly skuteční lidé. A tvůrci bez jakýchkoliv skrupulí ukazují na fotkách znetvořená těla, uřezanou hlavu v lednici a další věci. Ano, vždy je na okamžik, já vím, ale ve chvíli, kdy v druhé epizodě vidíme 14letého chlapce, který se po nepovedené lobotomii snaží polonahý utéct z Dahmerova bytu, jen aby zase skončil v jeho bytě, protože policie je totálně neschopná a tam ta lobotomie byla dokončená, tak to pro mě bylo trošku moc. A ano, chápu, že cílem bylo ukázat, že Dahmer byl skutečně tím monstrem z názvu. Ale fakt, že ho hraje idol mladých faninek, mladých lidí, Evan Peters, který je slavný mnoha rolemi sériových vrahů, ale fiktivních sériových vrahů, a který je konstantně objektivizován na sociálních sítích, jako je TikTok, přičemž
Ta stejná objektivizace se děje i tady, i v případě Dahmera. Fakt, že se mnoho pozůstalých vůči tomuhle dílu ohradilo s tím, že znovu vyvolává stará traumata. A fakt, že na těchto nevinných obětech teďka Netflix a Ryan Murphy, tvůrce, vydělávají peníze, to všechno se mi hnusí. Vím, že nejsem první, kdo tohle vytahuje, tyhle věci se řeší víceméně s každým seriálem, který zobrazuje nějaký true crime. Mně osobně se třeba vybavuje film Utoya 22. července, který se na události soustředí z pohledu obětí a ne Breivika. Přičemž tahle událost a tenhle film je pro mě osobně velmi zraňující, protože na Utoye zemřelo pár lidí, které jsem znal. Ale myslím, že je správná cesta nechat prostor těm, o které v těchto příbězích opravdu jde, a to jsou ty oběti. Dahmer byl monstrum. Ale to všichni věděli i před tímhle seriálem. A proto podle mě svět nepotřeboval seriál o tom, jak moc vlastně velké monstrum byl. Každopádně sami se rozhodněte, na čí stranu se přikloníte. Šťastný Halloween. Disney Plus přichází s pokračováním své klasiky Hokus Pokus. A přiznám se, že i když nejsem fanoušek prvního filmu, ten druhý mě potěšil. Velmi příjemně. Hokus Pokus 2 vrací do hry sestry Sandersonovy, které se po téměř 30 letech vrací, aby znovu spapkali všechny salemské dětičky. Přičemž jim tentokrát nečelí jen obyčejní smrtelníci, ale mladá bílá čarodějka a její sabat. Hokus Pokus 2 si mě získal hned na začátku. Jakmile vyšla na obrazovku Hannah Waddingham. Jsem gay, ale pro ní bych dokázal pár hranic smazat. Ne, ale vážně, mý skřítci a duchové, víte co? Tenhle film měl prostě skvělou energii. A já vlastně ani moc nevím, co o tomhle bijáku říct. Pro mě to bylo malé, ale velmi příjemné překvapení. That's what he says. Hlavní záporačky jsou magické. Hudební čísla jsou úchvatná. OK, druhý akt je možná trošku slabší, ale co? Finále je nečekaně dojemné a oproti prvnímu filmu, kde poselství bylo něco jako být panic je na nic, mějte sex a nesežerou vás čarodějnice, zde je poněkud vhodnější život je k ničemu, když ho nelze sdílet s těmi, které milujete. Plus ta jedna malá scénka, ve které vidíme gay pár koukat se na původní Hokus Pokus v televizi, jako metanarážka na to, že právě LGBTQ+ lidi byli ti, kteří z filmu udělali kult. Třešnička na dortu. Hokus Pokus 2 přesně ví, kdo jsou jeho fanoušci, na koho má cílit. A přesně to, co diváci očekávají, to divákům i dává. A myslím si, že jako dvoják společně s jedničkou je to na tenhle i mnoho dalších Halloweenů velmi příjemný watch. No a nakonec bych měl adresnout fakt, že jsem nerecenzoval Žižku ani Banger. Hele, já bych strašně rád, ale při mém povolání bych nerad hodnotil práci svých kolegů tady v Česku, kde ty podmínky jsou oproti Spojeným státům naprosto jiné a mnohem tvrdší a těžší. Tak proto no. Tak koťátka, možná si říkáte, že můj hlas byl trošku jako, že to tak jako se vykyvovalo, na začátku to bylo takový jako hlubší, teď je to takový jako trošku výš, ale víte co, ono je těžký mluvit pořád takhle drsně, abych vás potom neškrábalo v krku, zvlášť když jste po nemoci. Takže já se omlouvám, přeju vám děsivý Halloween a ať to klouže, koťátka.